Dobrý den. Minulý týden jsme si představili novinku, skenovací robotickou stanici SX12 a dnes si představíme, co dále s daty, tedy program Trimble Business Center, který nabízí zpracování veškerých geodetických úloh a je kompletně v českém jazyce. Jedná se o software, který je rozčleněný do množství verzí a modulů tak, abyste platili přesně za aplikace, které budete využívat. Já bych navázal na tu ukázku SX12, tak zde mám data z této skenovací stanice, která vypadají následovně. Jedná se o konkrétní job a files, složku s fotkami a skeny pořízených v terénu. Pro nahrání do Trimble Business Centra postačí job jednoduše přetáhnout do pracovní plochy. Program se zeptá na potvrzení měřítka a následně práci už provede. Naimportuje ten konkrétní job a obarví mračna bodů dle pořízených fotografií při měření. Takže data máme načtená, můžeme si zobrazit 3D zobrazení, tím dostaneme vlastně 3D pohled na tom mračnobodu, v základu jej vidíme ve 2D a zde už s tím konkrétním pořízeným mračnem z SX10 můžeme otáčet. Program Trimble Business Center nabízí možnost automaticky rozčlenit mračnobodů do několika tříd. Já si mračnobodů jednoduše vyberu a v kartě mračnobodů můžu extrahovat klasifikovaná mračna. Kde mi to automaticky program rozčlení do tříd, které zde vidíte. Tak máme automaticky rozklasifikováno. Program nám krásně i vybarvil to mračnobodů podle těch jednotlivých tříd a vidím, že zde mám ty jednotlivé mračnobodů, čili já řeknu, nechci vidět ground a stačí mi ho jednoduše vypnout a můžu pohodlněji dál pracovat s tím mračnem bodů. Řeknu si, chci vidět pouze budovu, tak si ji zobrazit pouze toto a vidím skutečně pouze tu budovu. Já k tomu připojím i zbytek a můžu ukázat, že samozřejmě tohle není všechno, do čeho můžete rozčlenit ty jednotlivé skupiny. Vy můžete pokračovat v tom, že například si vyrobíte další nějakou další své mračnobodů. Já si tady vypnu ten ground, abych mohl lépe vybrat třeba tohle auto. To vyberu a vytvořím si nové mračno bodů. To pojmenuju auta. A to auto se mi přidalo do té vrstvy bodů auta. Jo? A stejně tak do toho můžu dále přidávat. Dále Trimble Business Center samozřejmě poskytuje možnost pro 3D vektorizaci dat. Máme zde stále načtená ta samá data. Pro 3D vektorizaci stačí nadefinovat si lomové body. Například zde na okně nadefinuji body, které budou lomové. A ty pak následně můžu velmi jednoduše pospojovat pomocí řetězce. V
Při znovu zapnutí mračna bodu si můžeme ověřit, že ta linie skutečně na tom mračnu bodu sedí a můžeme pokračovat ve vektorizaci. Tak, střihem jsme se přesunuli na trošku jiná data, na kterých bych rád ukázal automatickou extrakci bodů. Já můžu jednoduše vybrat zájmovou oblast, na které chci body extrahovat. A je zde funkce extrahovat bod. Následně můžu vybrat typ extrakce, co budu extrahovat. Může to být strom, může to být stožár či značka. Pro tento dataset vybereme strom. A můžu ho klasifikovat, respektive nacházet, extrahovat i ručně, čili klepnutím na kmen toho stromu se mi vyplní parametry, které zde jsou vidět. Šířka stromu, poloměr kmene a výška stromu. My vybereme automaticky a dáme extrahovat atributy stromu. Ten program automaticky vyhledá všechny stromy, i pokud to není dokonalé to mračno bodu, tak to nějakým způsobem odhadne. Samozřejmě jedná se o automatický proces, čili je lepší provést nějakou kontrolu. Vidíme, že program nám označil stromy, které automaticky našel. Ke každému tomu stromu můžeme uložit bod. Ke každému z těchto stromů můžeme zjistit ty parametry, které jsem již zmiňoval. Jsme stále na stejných datech a extrahovat jdou v nové verzi Trimble Business Centra už i linie. Já to zde ukážu na tom elektrickém vedení poměrně pěkně. Zde vidíte několik typů té extrakce linie. Linie nad hlavou, což je ideální takhle na ty dráty vysokého napětí, pak případně obrubník a příkop. Je potřeba si zvolit nějaký počáteční bod, nějaký koncový bod, vybrat nějaký bod na té linii, samozřejmě bych to mohl udělat delší, a pak se volí jenom, v jakém okruhu to bude vyhledávat ten další bod a případně v jaké šířce. Já to klidně můžu nechat takhle. Vidíte, že program automaticky mezi těmi dvěma body nakreslí tu linii. Já ji dám přidat do výkresu, zavřít. A vidíme, že ta linie kopíruje přesně ten naskenovaný drát vysokého napětí. Klidně můžu vypnout ten sken a vidíte, že ta linie tam je naprosto, naprosto přesně. Další věc, na kterou se nás hodně ptáte a střihem se kvůli ní přenášíme tady na ta data naskenovaného tunelu, jsou vlastně řezy nebo příčné řezy. Řez se provede jednoduše v Trimble Business Centru pomocí nadefinování roviny. Vidíme zde celou škálu, jak rovinu lze definovat. Pro tuto aplikaci nám vyhovuje vertikální rovina. Tam samozřejmě potřebujeme zadat dva body, protože ten svislý směr je dán, takže dva body stačí. Můžeme si zkontrolovat, že ta rovina se nadefinovala, jak my chceme. A pomocí funkce pohled řezu si můžeme zobrazit řez v tom daném profilu.
kde vidíme, že zde je nebo vybraná ta rovina, kterou jsme nadefinovali, a zde je tloušťka roviny řezu, čili tloušťka toho průřezu tím mračnem bodů, které body se zobrazí. Je zde pak možnost v manažeru roviny nadefinovat ještě subroviny, čili například rovnoběžné roviny s touto nadefinovanou o nějaký interval, třeba řeknu každých 5 metrů chci vygenerovat stejný řez a potom pomocí tohoto posuvníku můžu přeskakovat mezi těmito jednotlivými řezy. Zároveň, když vypnu dochytávání na mračno bodů nebo na konkrétní body, můžu vektorizovat zde ten průřez tím tunelem v tomto pohledu řezu a ve 3D se bude ta kresba ukládat do té nadefinované roviny. Střihem se přesouváme opět zpět na data, která už jsme dnes viděli, a ukážeme si tvorbu ortofota z mračna bodů. To je dobré si nějak oříznout to konkrétní mračno. Já to tady narychlo provedu takto jednoduše. A vlastně máme zde ořízlou tu fasádu, která je ale pořád takhle ve 3D. Pokud chceme tvořit ortofoto, je opět potřeba nadefinovat rovinu. Vidíte, že ji tu po nás vyžaduje, čili opět půjdeme do manažeru roviny. Zde se opět jedná o rovinu vertikální, kterou nadefinujeme dvěma body. Je to vlastně rovina, do které bude to sploštělé ortofoto umístěné. Zase je možnost si ji zkontrolovat. Vybereme vlastně rohy toho ortofota. Je potřeba nastavit si velikost pixelu výsledného ortofota. A vybereme si typ, čili jak budeme to ortofoto obarvené. Může to být v reálné barvě, může to být na škále šedivých barev, může to být obarvení podle intenzity při skenování, anebo hloubka, čili kolmá vzdálenost oproti té nadefinované rovině. My zde vybereme skutečnou barvu, dáme uložit, vlastně obrázek ve formátu TIFF a PNG se nám uloží do souboru s tím projektem a v pracovním okně toho programu vidíme, že přibyla tady možnost georeferencované snímky, čili já když vypnu skenované body, tak se mi to, nebo skenovaná mračna, tak se mi to stále zobrazuje, ale už je to sploštělý obrázek. Vlastně výhoda tvorby ortofota z mračna bodů oproti tvorbě z reálných fotek je ta, že tam nedochází k žádným radiálním posunům. V programu Trimble Business Center můžeme prokládat modely povrchů i povrchy, které nejsou vodorovné, respektive které nemají ten standardní model terénu. Například takto tou fasádou můžeme proložit model vlastně terénu, respektive model povrchu, ale jelikož se jedná o mračno bodů, kde ta data se si z desítky budou hodně hustá, je potřeba si nejdřív mračno nafiltrovat. Já ho zde nafiltruji třeba po 5 cm. Tak, mračno máme nafiltrované po těch 5 cm a teď si jej pouze vybereme a vytvoříme takzvaný projektovaný povrch.
Tam je opět potřeba vybrat rovinu. My můžeme využít tu, co už jsme nadefinovali u ortofota, protože se jedná o tu vertikální rovinu téhle fasády. A můžeme dát použít. A program vypočte vlastně 3D model povrchu té fasády. Vidíme, že u těch bodů nahoře to udělalo vlastně ty nesmyslné trojúhelníky, které se samozřejmě dají zastříhnout. Já když vypnu skenovat ty skeny, aby jsme to lépe viděli, tak vidíme, jak ten program při volbě 5 cm ředění, samozřejmě pokud je víc času, můžeme nechat i přesnější ten povrch, pokud je to potřeba. Všechny tyhle trojúhelníky samozřejmě můžeme následně zastřihnout. Tak dosud jsme se věnovali pouze mračnu bodů, ale můžeme například vytvářet povrch i z klasického tachymetrického měření totální stanicí. Samozřejmě lze povrch vytvářet i z mračna bodů, ovšem si to zde ukážeme na klasických datech. Jsou zde data z klasického měření totální stanicí, nějaká stanoviska, nějaké podrobné body a já můžu jednoduše vzít, označit a vytvořit digitální model terénu. Vidíme, že se zde spočetla ta síť těch nepravidelných trojúhelníků. V 3D zobrazení pak můžu už vidět nějaký plastický model. Ta data samozřejmě lze dále editovat v té kartě povrchy. Já si můžu vybrat například zastřihávání povrchu, můžu zastřihnout ty hrany, které se mi nelíbí. Můžu různě prohazovat ty jednotlivé trojúhelníčky a můžu samozřejmě přidávat hrany. Můžu to provádět, toto přidávání hran i pomocí funkce členové povrchu, kde když bych já měl hranu nakreslenou například v jiném DXF, DVG a podobně, můžu je nahrát do Trimble Business Centra, označit ji a zde ji přidat k povrchu. Nemusím ji znovu kreslit. Dále pak, pokud se bavíme o modelech terénu, je potřeba zmínit to, že když se podíváme do editoru totální stanice, můžeme vlastně jednotlivá měření změnit. Například pokud změním tady, vyberu si bod 9, který změním na nesmyslnou výšku cíle, tak se rovnou i v tom povrchu projeví ta moje změna, kterou vidíte zde. Výstupem z těch modelů povrchu jsou samozřejmě protokoly zemních prací neboli kubatury, kde povrch výšce vidíme, kde můžeme použít dále povrch k povrchu, čili srovnání mezi dvěma povrchy. Lze tedy povrchy srovnat i graficky, kde na nějaké barevné škále vidíme rozdíly mezi těmi danými dvěma povrchy a můžeme například zvolit nějakou mřížku a v tom gridu pravidelném provést srovnání na každém jednom bodě té mřížky mezi dvěma povrchy. Vlastně ta verze Trimble Business Centra pro surface modeling nebo pro modelování povrchů je dostupná už za cenu kolem 30 000 korun. Dalším zajímavým výstupem pro zákazníky, kteří třeba nemají svůj CADovský software, může být výstup do 3D PDF.
Já vytvořím plán, můžu si zde dát nějaké uživatelské jméno, můžu pojmenovat si firmu, vložit si tam logo, nastavím, kam chci, aby se mi uložil ten soubor, pojmenuji si jej a dám uložit. Tak to pak vypadá 3D PDF, vlastně můžeme do něj exportovat i linie, i povrchy, všechno možné a můžu si v něm s tím mrežnem otáčet vlastně na klasickém PDF-kovém prohlížeči. To byly některé vybrané úlohy, které Trimble Business Center nabízí. Samozřejmě škála úloh, které zde lze vykonat, je mnohem, mnohem širší. Toto jednalo se pouze o výběr. Jak už jsem řekl na začátku, program je kompletně v českém jazyce a pokud si jej chcete vyzkoušet, neváhejte nám napsat a zařídíme vám demo klíč, po případě vyčlenění síťové licence. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou u dalšího videa.